Takže zdravím všechny, já jsem OG, vítám vás u dalšího videa a tentokrát tu máme další díl našeho Let's Play Clash Royale. Tak a máme tu opravdu hodně, hodně veliký novinky. Jedna z nich jsou třeba pohárky, které můžete vidět rovno teďka, tak tím asi začneme. Je to úplně hustý prostě, protože já jsem se nemohl dostat přes 1900 pohárů. Pak jsem dal jednou 2000. Protože jsem měl novej deck a najednou BOOM! Můj rekord je 2316 pohárů. Jako vážně! Ty brďo, ty... Pardon, jsem trošku nahypovaný z toho, protože je to strašně super. Potom tady máme crown chestu 6 z 10, to možná ještě v tomhle videjku dáme. Potom tady máme nějaké čestky, dáme si asi tady to, tadyhle si tu ranknout. A tohle je, dámy a pánové, můj úplně neuvěřitelný deck. Jak vidíte, mám Ice Wizarda! Je to legendary karta. A je úplně úžasná, je to prostě úplně... Jakože vážně, padla mi z crown chesty. Lidi utrácejí 10 000 korun, tím myslím hlavně youtubery, který o tom dělají i videa a různý tady ty věci, kde otevírají čestky. Utrácejí za super magical chesty několik desetek tisíc korun. A přijde Ogi, sebere si crown chestu a padne mu tam Ice Wizard normálně. Už je to asi týden 10 dní, ale je prostě úplně skvělej. No a tohle je můj dokonalý deck, který jsem sám stvořil. Jsou tady tyhle dvě věcičky, Bomb Tower a Inferno Tower. To jsou ty nejlepší dvě defendivní budovy, co jsem kdy viděl. Protože týpek pošle Barbary nebo něco takového a mám tady Bomb Tower, která se to úplně parádně postará. Nebo pošle Skeleton, Armu a takovýhle věci. Inferno Tower, pošle Peku, Gianta, i kdyby Hogridera. O všechno tohle si tyhle budovy postarají. To je prostě úplně úžasný. Inferno Towerka si to ničí úplně všechno na pohodku. I Golema to sundá samozřejmě, úplně prostě super. Když pošle někdo miniony, což je pravděpodobný, protože tady ty dvě věže se o to jen tak rychle nepostarají, tak tady mám buď Fireballku, Cep, nebo Spear Gobliny, nebo případně toho Ice Wizarda. A nejlepší na tom Ice Wizardovi je, že stojí jenom 3 elíky. Proto je to ta legendary karta. Má 700 hitpointů, třeba tady porovnáme se Spear Goblinama. Ty mají 91, to je trošku blbý příklad. Porovnáme to s normálním Wizardem. Má skoro dvojnásobek životů. Damage. Damage má 63, když vystřelí jakože na budovu. Wizard má 172. Je v tom rozdíl. Právě proto přes Ice Wizarda musíte dát nějakou trůpu. Já přes to většinu dávám Hogridera a pak mám připravený tady ty spely ještě, který se o to parádně postarají. Já vám říkám, že tohle je úplně nejlepší deck, který jsem kdy měl. Dáme si s ním teďka nějaký ataky. Pustíme si nějaký ataky ještě tady vidět, že jsem teda trošku prohrával. Já jsem zkoušel různé blbosti a takhle. No prostě tady vidíte, že jsem byl na 2316, to je ten rekord. A pustíme si tady někoho, kdo šel, jo. Tady tento úplně totálně polamil zrovna. Protože, nebo ne polamil, měl prostě smůlu, protože jsem měl Inferno Towerku. Říkám, chudák jeden, já jsem tady brečel, jako jak to nedám, ne, pohodka. Prostě tady Hogrider, zničím ho Barbarama. Jo a už přichází tady Inferno Towerka, ještě jsem to sundal tam Fireballkou. No a jak vidíte, mě ubral veliký kulový. Já jsem ubral asi skoro 1000, 800 života, takže už jsem byl ve veliký výhodě teďka. A jak vidíte, Ice Wizard, jo? A teď vám chci ukázat Ice Wizard, sledujte. On nemá nějakou ultimátní damage, ale on si tu trůpu, nebo tu budovu, teď sledujte. Máte to, no, tady u tohle to neuvidíte fakt, ale sledujte, tady to máte. On tu budovu vlastně mrazí, ne úplně chvilinku. Vlastně on, když je na to zaměřený a střílí tam furt, tak je ta budova vlastně furt zmražená, ale zmražená tak, není to jako od free spellu. Je to strašně pomalý. A jako ta budova vlastně jenom zpomalí. Tady vidíte, že teda Pekka se mi pustil do towerky, už se do něj tady pustil
pustila Inferno Towerka, tam šel taky nějaký peke, nebo co tam šlo, asi Hograider. Takže taky pohoda, teď to máme zpomalení jako nevím co. Tady to nějak poslal Barbarama. Já už jsem tady to úplně nechal bejt, tady jsem mu nechal úplně v pohodě jednu towerku nebo kolik, ať si to sundá. Protože já jsem věděl, že prostě tady dám 100% 3 hvězdy, tak vidíte, tak tady mu zbývalo 109 životů. Nakonec to teda nevyšlo, takže jinak bych měl už asi kram čistu plnou. Nevadí. Prostě tady ten deck úplně super, úplně strašně hustý. Potom mi teďka v blízký době, to jsem si nedávno koupil Vičku teda, to už je asi deal, tu jsem strašně moc chtěl, tak jsem si ji koupil za 2000, další den mi padla ve Free 6. Takže, paráda. Potom teďka asi před týdnem mi padl Baby Dragon, což prostě úplně, toho jsem taky chtěl, ale vůbec to nepoužívám. Potom mi padl Giant Skeleton, asi taky před týdnem. Potom mi padnul Golem, asi taky 10 dní, já jsem si ho chtěl koupit. Díky bohu, že jsem ho nestihl koupit, neměl jsem na něj peníze, protože mi asi za 2 dny zase padl z čestky. No a potom jsem teda v aréně 7, která nabízí tady Royal Genta, který je strašně blbej, ještě se s ním ani neutočil a utočit nebudu. 1200 životů, podíváme se na normálního Genta, 2900, ano. Royal Giant má speciální schopnost, že si přiblíží k budově a vlastně z toho kanonu, který má v ruce, střílí. Jo, takový koule dělový. Damage 78. A normální, ještě o jeden elixír levnější Giant, má 183. Tak si to trošku přepočteme, ne? Pane bože, k čemu je ten blbej Royal Giant? On ne... Jako hezký, střílí z dálky, možná ubere úplně minimum, je samozřejmě zaměřený na budovy, protože by to bylo jinak hrozně blbý. Malý život, malá damage, elixir dražší, nevyplatí se to, blbost. Potom tady máme Three Musketeers, ty jsem teda, ty vůbec nepoužívám, ale upgradeuju je, protože mušketýrky level 3 jsou strašně špatný ještě. Až to budu mít tak na 600, tak to teprve použiju, nebo na 500, protože mušketýrky level 3 sundáte jednou fireballkou a stojí to 9 elixirů. Samozřejmě se to vyplatí, jedna mušketýra stojí 4, bylo by to 12, to teda 9, a to teďka po nějakém updateu dřív stály 10, což bylo šílený. A lidi s ním dělají fakt úplně super věci, že si vezmou vezmou si golema, všude mají elixir kolektory a za to hodí ty mušketýry. To je tak neskutečné damage, když se to povede. Wow, prostě tomu nepomůže ani Inferno Towerka, protože než to zničí, tak mušketýry se o to postarají. A prostě jsou úplně super. Ale jak říkám, pro mě zatím ještě asi nepoužitelný. No takže tohle by bylo z karet, prostě úplně wow. 43 ze 48 karet. Pak mi tady zbývá elixír, lighting, který nějak nepotřebuju. Potom je tady balón, který bych celkem chtěl, protože mám toho golema a to je prostě úplně strašně powerful. To je úplně super. Potom tady máme poison, který stojí 4 elíky, někdy se fakt vyplatí, když ho máte na velkým levelu, protože se postará o skeleton armu, o minion hordu, o jakýkoliv slabší trupy. Potom je tady princezna, tu teďka nerozklikneme. No a potom je tu Dark Prince, který se celkem hodí, má teda stojí teda čtyři elixíry. Má 700 životů, což je fakt málo, ale pak má ještě štít, který je celkem hustý. A rozbíhá se vlastně jako princ. Pustíme si něco, kde ho někdo vypustil, tady třeba. No, tohle jsou parádní bitvy. Tak sledujte. On má, teď ho pustil. On má vlastně, ty brďo, to se zrovna shodli dva, tak to jsem zvědavý, jak to ubrání. Tyjo, to je fakt napjatý, protože všichni stejný level, všechno. I posazený. Takže tady vidíte prince, který jde první, protože musí jakože ochránit toho Dark Prince, který má méně života. Jak vidíte, narazí jeden, narazí druhej a hned minus 1300 v tomhle případě asi životu, jo. A už do toho mlátěj. Tady ten Dark Prince má vlastně štít, který má asi 200 životů, jo, prostě že stačí, nevím, jedna rána Vizarda, vylepšenýho, a ten štít mu odpadne, jenže. I když tam dáte fireballku, tak mu odpadne jenom ten štít, ale pak tam má ještě svůj život, což je asi 700. To je taky úplný nic, že prostě to je skoro jak od Hograidera, jo.
A prostě ta si, to se taky úplně v pohodě sundá, ale prostě je tam ten štít, který zabrání prostě zničení na první ránu, že prostě zničíte ho něčím a pak má vlastně ještě druhý život. No každopádně pokračujeme, schválně jak to dopadlo. Ani jeden to neubránil teda, je jasný, takže zajímavý, ale tady ten je na tom mnohem líp, protože tady má ještě dvoje ty a tady ten to celkem ubránil Peku a těma goblinama, takže pohodka, ten se o to postral. Tady vidíte, má ještě štít, ne už nemá, aha, už ho odhodil, tak to nic. Tak, tady do něj teda bijou, tady ten to má pěkně ty brďo, pěkně si toto tam udělal. Jak vidíte, tady ten má, tady ten nahoře ten MC DJ, nevím, zajímavý nek. Tak ten má teda i princeznu i Ice Wizarda, takže tohle jsou lovci legendary kart, to jsou prostě frajeři. Tak ale trošku to zrychlíme, ať to odsejpá, dokoukáme to teda. No a jak vidíte, tak tady už to bylo, ne, nebylo to vůbec jasný, tyjo, ten PK je silnej. Ty brďo, no tak tohle to bylo neporazitelný. Tohle to jsou tři hvězdy určitě. Tak ten mu to nandal, tady vidíte, že stačí poskládat nějakou armu a je prostě konec. Takže jako, opravdu snažte se zabraňovat. Musíte taky odhadovat, co nepřítel hodí. Když třeba víte, že má někdo, nevím, řekněme, že máte minion hordu, víte a vezmete si k tomu ještě, dám úplně jednoduchý příklad, vezmete si k tomu ještě Goblin Barrel. A víte, že má šípy, protože už použil. Takže dáte Goblin Barrel, na který použije šípy, a pak už je nemá. A pak použijete minion hordu a ta, pokud máte ještě třeba Rage nebo Freeze, tak se úplně perfektně postrává budou, pokud samozřejmě nemá Wizarda v deku, nebo pokud nemá zrcadla a použije šípy znova. Jo, prostě jasně, možností je hodně, ale nebo i archerky by se o to postarali. Nebo fireballka, raketka, ale tak jako jasně, ale jenom tím chci naznačit to, že prostě musíte trošku i předvídat. No, já jsem teda level 8, což jakože byly asi 2000 XPček do level 8, no a už mám dalších 350, takže pohoda. Jinak ty brďo, parádní klan máme v Clash Royale, jsem na ně strašně hrdý, musím říct, protože když se podíváme, tak jsme nějaký kolem 30, 40, tak jsme zase trošku spadli, no. Bývali jsme kolem 10, je to hrozný, jak jsou všichni najednou silní. Každopádně, vůbec se nemáme za co stydět. 42. místo v celé České republice je moc pěkný. Potom tady máme pohárky, to jsem byl ještě nedávno v top 200, už asi nebudu. Ach jo, já jsem ještě v top 200. 196. jsem 196. podle pohárku samozřejmě jsem 196. nejlepší hráč v České republice. To je opravdu obdivuhodný. 2272 pohárku. A teď schválně se podíváme, kdybych měl těch 2300, asi 16, tak bych byl kde? Bych byl 170. To bych si moc nepomohl. Každopádně do top aspoň 50 bych se chtěl strašně moc rád podívat, ale myslím si, že to bude v pohodě, protože ty pohárky nazbírat. No, každopádně, nebudu to okecávat, dáme si útok. Odešel jsem, abych si dal útoky s myšky. Jo, Myškin má stream, ano. Myškinek má streamec. Já jsem teďka měl asi před 2 hodinama, nebo jak to dlouho, jsem testoval stream, takže vy teďka taky očekávejte někdy. Já nevím, kdy vám to vydám, prostě teďka máme pátek 15.4. A vy teďka v příštím týdnu, někdy teda od pondělí do pátku, tak někdy v ten den bude live stream, který bude úplně parádní, takže se taky těšte. Každopádně, nevím, jak je to dlouho, Petráčku, zeptáme se, teď mi tady všechno zase naskakuje, sakra. Já, tyjo, jak dlouho to je, co poslal tu žádost, to není nějak dlouho. Doufám, že tady ještě je. Každopádně, pozdravte do videa. Jsou tady 4 lidi online, což je v pohodě. A někdo tady přece jenom je, takže dáme si bitvu s Petráčkem, úplně nečekané shledání, že Petráčku neodpoví, protože tady není. Tak snad tady bude a nepřijme to nějaký super. Máme tady Petráčka, Petráček je stále level 6, tak ten se moc nechodí teďka. No, tak jedeme. Co na Petráčka? Na to prdím, to mi nic neudělá. Jdeme teda druhou stranou. Spawner deck. Tak s tím může jít někam. Tady už se hodí ta bomb towerka. A sledujte, jak je tady v řiti. Ale úplně totálně, jo. Hogrider. A teď můžete vidět toho Ice Wizarda. Jak parádně
pomalinku mrazí tu budovu a Petráček právě pomalinku, ale jistě ztrácí jednu budovu a je to jasný, protože Ice Wizard má jednou ránu asi 50 damage, takže paráda jedna. Taura sundaná, tady ho zbavíme Baraxu, protože mě to už fakt nebaví, tady ty hlouposti. Potom tady máme ještě Inferno, očekávám a nemusím očekávat, že vytáhne něco těžké. A teď sledujte, to je taková hloupost, Petráčku. Když mám bomb towerku a on sem hodí, i kdyby sem hodil 30 těch barbarů, tak tomu nezabrání. Nezabrání. Tady tu ať si klidně sežere třeba, pardon. Protože a jestliže, roketku už použil, takže tu nepoužije. Vidíte, jak musíte opravdu odhadovat trošku. Tak a už to jde do barbaru, je zaměřená towerka. A už jde hok, Pekka, který je mu tady trošku úplně k ničemu. A jak vidíte, tak Petráček ztrácí i druhou budovu. Takže pohodka. Pohodka. Dáme mu sebou towerku, protože očekávám, že bude ještě přistavovat. Jo, očekávám správně. Šup, ještě pojďte. A je to tam, Petráček padl na 3 hvězdy. Vím, že je tady rozdíl 2 levelů, což je celkem hodně, ale myslím si, že Petráček už je za chvilinku level 7, já jsem zase čerstvý level 8. Zas takový rozdíl tam není. Každopádně zdraví Tomík, zdravím videa všechny Ogiaše a Ogiašky, tak takovýhle pozdrav jsem dlouho neslyšel. Dáme si bitvu s Sasanem, ten mě už někdy v minulosti porazil, ten je celkem dobrý. Good luck. Tak jo, jdeme na to. Tak uvidíme, co na nás vyvalí. Já většinou čekám a nechám protivníka zaútočit jako prvního, ať si to můžu rozmyslet trošku ty tahy. Ale když vidím, že mu to dlouho trvá, tak to prostě nevydržím a pošlu to tam. Ale není dobrý začínat jako první, protože já vždycky radši bráním, než... No, tryhardnem to. Tohle je strašný risk, úplně strašný, jo, ale tak... Ty vole, to bylo o sekundu, do prčic, ale. Kruci. Tak, tady nezbývá jiná možnost než bomb towerka. To určitě bude rage celkem, protože proti Vičce je to taky skvělý a... Přichází Hogrider. Paráda, Hogrider je mrtev. Vička taky. Dobrý, tak jo, tak sem dáme další Hoga. Dáme. Tyjo, on má taky bomb towerku. Už vím, proč jsem ho to tak moc nedával. Potom má ty barbary. Takže už si vlastně jako tímhletím si vlastně pamatuju, co už má. Takže má barbary, Vičku a Hogridera. Bomb towerku, to už máme 4 z 8. Už odhalil část deku. Takže už takhle můžete vlastně předpovídat, co protivník má a je to pak ta hra o hodně těžší, lehčí. Tak, dáme Ice Wizarda. Hehehe. No tady už se brečí. Co na tohle? Jo, to jsem celkem čekal. Že vytáhne něco takového a hop. Tak to je blbý, no. Prostě barbarama se moc neubráníte Baby Dragonovi. Každopádně, my máme ještě Inferno a to bude celkem rychlá hra tohle. No, on stejně nic nepřežil. Teď vytáhne bomb towerku. To dávám Hoga trošku ke straně, jestli mi to pomůže. Asi nepomůže. Pomohlo. A pěkně pomohlo. Kdyby dal Hogrider ještě jednu ránu, tak už to skoro sundáme. Dobrý. Tak jo. A já cítím, že příští ranou Fireballky už půjde. A nebo to bude hrozně těsný. To nevadí. Tady vidím velké špatné. Tady vidím Vičku. Takže takhle. Takhle. Tady už je úplně zbytečný dávat bomb towerku, protože ví, že mám Fireballku. Možná jenom nevyhledal, jakou tam mám damage. Každopádně, typuju. Buď tam zbyde úplně strašně málo života, nebo... Tak si zabračíme a nakonec to úplně zabombíme, to bude ještě pecka. To si vychutnám, to monster. Je to taková trošku provokace, já vím, ale tak... Teď sledujte, 3, 2, 1. Ještě jsem mu to tam se snipnul tím bleskem, to bylo úplně nice. Tak, Sunny, děkuju za hru. Ještě neporážen, dneska někdo jde. Sorry, ale jako, že vát, já teď přišel a vtf. Aha, na Petráčka je to hold moc rychlý. Tak si dáme ještě bitvu v multiplayeru teda. Proti nějakým jakože už asi silnějším hráčům na moji arénu a level.
Tak, level 7, dosíjeno. Evil Empire, dobře. Tak co na to do koučku? Ice Wizarda. Ajajaj, tady vidím Gianta, proto přesně nosím to Inferno po kapsách. Vůbec nic mu nepomůže. Vůbec nic. Tak to bylo hodně špatný. A Valkyrie taky bude pod Infernem teda. A jak vidíte, tak jsme mu... Pojď, pojď! Dobrý. Tak jsme mu ubrali něco přes 1000. A to už zase je určitá výhoda. Vidím, že ještě nepřistavil zatím, samozřejmě neznáme ani půlku jeho deku možná. Ještě nepřistavil žádnou jeho budovu, což je velká... jsem to zakřik. Což je velká výhoda pro Hogridera. Ale tak zničíme mu to. Takhle. Šup. Jo, já jsem trefil i tu. Paráda, já jsem trefil i tuhle. A do prčic. A do prčic. Tak proti pin se znědu poprvý. No do prdela. No do prdela. Já nevím, jak se jí bránit skoro. Já jsem to viděl jenom u big playerů, jakože. Dobrý, je dole. Ona má strašně málo života, ale ta její damage je většinou úžasná. Tak dobrý, takže tohle z toho už sundáme fireballkou, ten je jasný. Nebudeme se stekat, budeme plakat. Očekávám, že tam dá Goblin Hut asi. Nebo něco jiného, možná Hogridera. Pokud má. Jo, přesně... Vidíte, a to je ten odhad, o kterém jsem mluvil. A teďka mu sundám obojí najednou. Ještě se usmějeme, zle. Tak, teďka sem dáme, připarkujeme Inferno. A dáme ho takhle dolů. Tak ten si myslel. Aha, myslel si zase správně. Tohle mu nesundám, ale takhle mu to sundám. Teď sledujte, jak ta princezna půjde. Ty vole, že já něco říkám, fakt, jako. Tak a teď vybudoval tak neskutečně silnou armii, že jsem úplně v řiti, jo? Úplně v řiti vám říkám. Úplně v řiti. Tady mu počkejte, tady musím dáme princeznučku, jo, princezna je dole. Ty ale, ne, má 13 vteřin, to už nedá, ale jakože, wow, tak teď jsem se jakože už bál, teda u toho konce. Symbolicky hodíme fireballku Fangs. Good game. Tak a máme to. Zatím to vypadá dobře teda ty boje. A už jsme zase na 2300. Hnuli jsme se o pár míst určitě i v tom. I tady v multiplayer. V žebříčku. Kolikátý jsme? 180. No tak jsme sehli asi o 10 příček. To je pěkný. Já chci sebrat ještě dneska Crown Chestu, jestli se to povede. Zkusíme to. Tak tady ten by musel jít na 3, ale to asi nepůjde. Takže nevím. Aj, tak s tímhle tím jsem nepočítal teda. S tímhle tím jsem fakt nepočítal. A mor tady, ježiši Maria, to je bejska. Dobrý, ale. A Inferno dal úplně blbě. Takže, no já nemám nic, co bych poslal, aby mi to jako Inferno zastavilo, něco, co by jako to... Ale on může mít i bomb towerku, takovýhle lidi to většinou mývají. Ne, tak on má pro změnu Wizarda. Pojď, ty vole. Hloupej Wizard. Ty vole, no tak s tímhle tím týpkem budu mít problém a hodně velký. No. Tak to je pěkné. Jsem vždycky radši připravený s bomb towerkou, ale musíme počítat s tím, že on má ten hloupej mortar. Nic, prosím tě. A nebo víte co? Já to udělám tak. Cože? Jak jakože tam ne to? To je zase... Jo, a už máme 921 prostě. Tak s tady tím týpkem. Tak to je konec. Musíme počkat, až pošle Wizarda. Protože to je asi, vypadá to, že jediná trupa, který on se tam ubrání. Proti tomu. Stop!
Ty vole. Ty vole. Tam pošle Wizarda. Rychle, rychle, rychle! Moc silnej. Tak tady to... Ty vole, šestkový Wizard, tak to já ho mám čtyřkovýho a jakože nemůžu ani na další upgradeovat dál. Tak tady ten týpek je na mě až moc strong. Tak konečně jsem vybudoval svoji oblíbenou armádu. A stejně mi to bylo dlouho. Ty brďo. Ale... Děláme to takhle. Paráda, paráda. Ne, to není dobrý. Tyjo, tak tenhle ten týpek, tak to je teda borec. Teď jsem se soustředil, jak jsem teda vůbec nemluvil. Jo, jsem se ho skoro ani nedotkl. Ty brďo. Tak ten byl dobrý tady ten. Ten měl přesně deck, kterým se mi může ubránit. A do Crown Chesty jsme nic nesebrali. No, ještě jsem vám chtěl vlastně ukázat moje jiný decky, který většinou teda moc nedoporučuju. Tady máme teda deck s Golemem, Goblin Barrelem, Vičkou, Fireballkou, Princem, Ice Wizardem, Archerkama a Goblinama. Mě nějak nefungoval prostě, neuchytil se. Možná pokud máte tady ty epic karty, i když pochybuju, že máte Ice Wizard, tak to zkuste použít někde níž. A jako poslední tu mám deck ještě s Giant Skeletonem, který byl celkem dobrý, který mě dostal na nějakých těch 1900 pohárků, ale pak taky už přestal fungovat, takže jsem byl donucen změnit deck. Já je měním celkem často, aspoň teda poslední týden, asi nebo jak dlouho, jsem ho vůbec neměnil. Protože vám říkám, že tohle je úplně dokonalý deck. Já když si jdu níž a tady ty prohry, jak jsem měl nedávno, tak tady vlastně vidíte samý výhry. Tady vidíte, tady zrovna ne, ale tady vidíte, že 2073 pohárů, tady je samý modrý. A najednou jsme na 2228, prostě jakože týpci mě skoro vůbec nedávali, takže jakože dobrý. Je tady samík. No a tohle to by bylo asi z tohohle let's play všechno. Já doufám, že se vám tady ten díl líbil, pokud ano, tak ho nezapomeňte ohodnotit lajkem. Já se na vás těším zase u dalšího videjka. Už jsem vám asi nic říct nechtěl. Mějte se krásně. A čus.